muzeum. Skladatel Philip Glass se představil publiku v ostravském Gongu na 5hodinovém koncertu. Odstartoval tak 7. ročník prestižního festivalu nové hudby Ostravské dny. Mladí muzikanti a skladatelé z celého světa na něm budou do konce srpna tvořit a koncertovat. Glass tady uvedl svou zásadní skladbu Hudba o 12 částech. Philip Glass napsal 9 symfonií, 12 oper a nespočet dalších skladeb. Nejvíc lidé znají jeho filmové soundtracky, třeba k Hodinám nebo ke Kundunovi. V Ostravě se po dlouhé době potkal s přáteli, se kterými v New Yorku na přelomu 60. a 70. let začínal. Teď hraje kus té doby, který naštval klasiky a od té doby natchnul generace progresivních posluchačů hudbu o 12 částech. Ze slávy si nejslavnější žijící skladatel nic nedělá. Really what had to happen was a whole generation of people basically had to die. Which they were going to die anyway. We didn't kill them. That was Mother Nature did her job and cleared the stage. That's what it was. Yeah, very natural process. A very natural process. Hudba o 12 částech trvá 3 hodiny a 27 minut a zní v první minutě takto, v 15. minutě takto, uprostřed takto a takto těsně před koncem. Hodinová přestávka uprostřed. Někteří, a není jich mnoho, to vzdávají a odcházejí. Jiní se dávají guláš. Čeká je ještě 105 minut Philipa Glasse. Netroufli si na to v Edinburgu ani v Helsinkách. Do Gongu Philipa Glasse pozvali na festival Ostravské dny, který právě začíná. Tleskali i o 50 let mladší studenti nové hudby, kteří tu hrají a skládají. But yeah, it's an interesting feeling to see him live on stage. It really explores different types of listening. 76letý Philip Glass stále skládá. Aktuálně pracuje na nové opeře na motivy románu Proces od France Kafky. In my mind, I have to tell you, I think there is America and then there is the castle. There are other works to think about. A v ostravském hotelu má v plánu dopsat poslední stránku kvartetu číslo 6 pro Kronos kvartet. Marta Pilařová, Česká televize.